Nazdar lidi, vítám vás u první epizody sanatoria. Doufám, že se vám video bude líbit a pojďme na to. Sanatorium. Oh yeah. What the fuck? Dneska vám ukážu, jak se dokončuje sanatorium. Oh, první pejčka. Oj. Basy pěkný. Herna. Pejčka. Druhá. To je prostě moc lehká hra. A když se otočím, tak tam bude. Nic. Dobrý. Pryč. Koupelny. Apečka. Přišlo to z lesu. Ale už jsem se lek. Ta muzika, to je jasný. Nic. Nelekavý. Byl tam. Kanceláře. Nemůžu potlačit jídlo. Nic. Ta muzika je tak příjemná, opravdu. Nic.
Tam jsem byl, tam můžem pojít. Oj! Hej! Nalekl jsem se. Jsem zvyklý. Nemůžeš jenom tak vytěsit. Ty kam jako jdu? Jo! Proč je všude? Tady jsem asi nebyl. Aha. Vypadá jako začátek. Prádelna. O, pičko. Oho. Moc lehká hra. Ale ještě mám dvě pičky. Není tam. Tam taky není. Co je s tou muzikou? Aha, koupelka, tam jsem nebyl. Co ty, jak si kulhám nebo co? Tady jsem taky byl. Poslední page. Pojďme. Toto je první epizoda a dokončím to. A teď nevím, jestli mi slyšíte, protože ta muzika je děsná. Tady jsem byl. Oj! Pro boha ta muzika. Já mám pocit, že je za mnou. Pečka, oh, escape run, back, oh, jat, kde je začátek, oh, já to dokázal, kde je začátek, oh, jo, je, aj, kde je začátek, neotáčet se, sakra. Ne, tady jsem byl. Neleknu se. Bože, kde je ten začátek? Přiblblblý, kurva. Musím se zmapovat. Musím doleva. Pořád rovně. Na to, že to byla první epizoda. Jsem byl skiller. Uvidíme se u další epizody.